Jan Škádrice, Rubená, Utomenčík, Specialist. A žijeme, že je to tady trošku. No tak nádhera, lidičky, to je ano. A přivítejte třetího chlápka, který si to rozdá v Londýně. Andru Cinka, Merida Viking! Tak radost mají určitě i v té stupně, protože tam ho odchovali. Tam se tenhle ten rider vylíhnul. Já jsem se snažil o startu prostě to napásnit škárnou a zkusit to vydržet. V tom předposledním kole už mi škárna nastoupil, ale mně to bylo prakticky úplně jedno. Jako o vítězství tady nešlo. Nešlo tady o olympiádu a na to jsem hlavně myslel. Jsem strašně šťastný, ale teď nevím ani co mám říct. Tahali jste se s tím škárnou trochu, nebo jste spolupracovali? Dá se říct, že škárna odtahal celý závod, i teď v cíli jsem mu poděkoval. Myslím, že to je velká zasluha jeho, protože jsem se za ním vozil a co jsem si vytvořil náskony ty ostatní. A na začátku jsem si říkal buď a nebo, jak jsem to prostě napálil a naštěstí jsem to vydržel. A je odstartováno, tak jdeme na to. Skvěle se k velkému dramatu. Tak, úplně. Tak Honzo, asi úplně ideální spokojenost po dnešním závodě. Super vstup do českého poháru. Určitě spokojenost, z začátku to nevypadalo. Já jsem teda chtěl první kolo napálit, co to půjde, i v rámci trochu tréninku. Ale dneska to pak nebylo úplně ono. Ty dvě kola, to znamená druhý, třetí kolo, jsem byl rád, že jedu. Naštěstí kluci za náma, co vytvořili skupinu, pak začali taktizovat. A já jsem se rozjel až ke konci, s Ondrou jsme super teda spolupracovali, jsme se potáhli nějaké roviny, takže já jsem hrozně rád. Teďka po té Belgii, že dneska až ten týden byl celkem náročný, že nebyl moc prostor na odpočinek, tak jsem rád, že to dopadlo a vyhrál jsem se nějak první pohár. Ondra to v tom předposledním kole zkusil, nebo to bylo jenom takové naznačení tady v té cílové rovince? To jsme se prostřídali. A já jsem získal malý náskok v technice, tam Ondra zřejmě asi chyboval, nebo už tam měl plný zuby, a nevím, jak na tom byl. A získal jsem pár vteřin, tak jsem řekl, pojedu a uvidím, jestli mě sjede, nesjede. Protože přeci jenom nechával to na závěrečný špurt, je trošku vabank, může tady člověk podklouznout poslední otáčce, může nějakou chybu špatně zařadit. Takže jsem se radši takhle na jistotu rozhodl v tom předposledním kole. Díky. Jan Škodice, Ondra Cinkirkarová, Kristián Hirek a Pavel Bouný, nejlepší rajdři v kategorii Arita v dnešním závodě. Takže díky.